Přátelé, já vás zdravím. Tohle z toho video asi nazvu Bůh potrestal pingla z kolkovny. Jo? Protože tady je jeden pingl. A ten chtěl, já nevím, jestli to je jeho synovec, nebo nějaký chlapeček z jeho příbuzenstva, tak abych pro něj natočil video, jo? Tak já jsem natočil jednak na jeho soukromý telefon video pro toho chlapečka, a pak jsem natočil ještě na YouTube normálně zdravici, jo. Ale protože ani ten chlapeček, ani ten pingl mě tam vlastně nedali žádnej komentář, nic, tak já si myslím, on je teďka ten pingl nemocný, jo. A to si myslím, že už je začátek nějakého toho božího trestu takovýho. Ale původně jsem vlastně přišel ochutnat, je nový měsíc, je srpen, a tady je nějaký Tropic Ale. Jo, to je dobrý. To mi chutná. A koukneme se americké chmely. Lehká chuť. Ale on se dá udělat nějaký koktejl, ty vole. Já jsem teďka byl sticha, protože jsem si to sám čet. Obsah alkoholu vyloženě letní, 4,3, hořkost, aby nikoho neurazila, 33, a barva, to mě celkem nezajímá, barvu vidím, ne, to si nemusím číst na tom. Tak přátelé, po druhý jsem se napil a říkám v pohodě na ten srpen, jako úplně v pohodě pivo. Já nevím, tady někdy píšou, jo, hele, tady. New England Lager. Tak to nevím, jak mi bude chutnat. Nějaký anglický ležák, nový. Příští měsíc. Ale tohle není špatný. Zdravím. Tak přátelé, já se s váma asi rozloučím. Mějte se krásně. Další měsíc máme v píči. Jo, to už nám nikdo nevrátí, prostě ten měsíc je v píči, jo, celý červený. Tak se mějte krásně a čau!